tuhle čí da ekonomi. Je tady je rychlý. Messerschmitt. Tam vepředu. Tamhle vepředu. Červenýho. Z návsí do Prahy. Ještě nemá tam zelenou, koukám. A? Přijdem v mém životě. A jak to říkám, to pendolíno bylo Intercity a tohle, co jedem na PS Super. To nevím. Protože tam to jede totiž skoro z Polska. No, tak podle toho, podle to jede. No. No, protože Bohumín už je teda skoro polský. Kde je OBBčko? Mně to hrozně připadá, to červený tam. Víš, jak chtěl ty v tom oranžu, tak zatím. Ale jo, mně to připadá. A ještě oběd. No, to bych řekl. A co? Regioje, kde pojede prej? Ale tam odjíždí něco. Jo, to by nevím, jestli. Někdy jo, a mami, vždyť to nebude moc velký přebíhání k tomu domu. Ne, a přece ne.
A žádný rok, že ty nemá, tak tam to asi UBB. No to je naše, to je naše. Ještě tři. A my jsme na... Na trojce, my jsme na správě. No! Yes! Jsme na finále. Kamu! Aha, tak to je tenhle expres je náš z Bohumína. Tak to se s naším pendolínem na cestě asi setkali, mami. Jo, já si taky. Jako tady tohle to muzeum Rachovnice. To je to stejné. A on jede. A RegioJet. Ale teď už je to vážně vidět. Natáčím. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před záležitým budovou na autobusovém stanovišti číslo 5. Thank you.